tobě, tobě. Jo? Ty pič... JAJ! OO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 
Ty kokos! Já tady mluvím, já druhej maj... Trošku kdy kliku na živém vysílání? Hele, jakoby, já mám pocit, že už nebude Bejr jedinej, koho budou tam mít v kazajce. Já vás vítám u dalšího Before the Clash reakce od MG Fitmana. A vy víte, že tyhle reakce jsou nejlepší, dokazujete mi to, lajky dáváte, odběry dáváte, píšete luxusní komentáře. No a já věřím, že dnešní Before the Clash bude totální jízda, protože tam je kdo, Kroka a Čony. Takže to je zaručená zábava, zaručená jízda. A samozřejmě, pokud byste měli v plánu kupovat pay-per-view, tak v popisu videa máte odkaz, přes který můžete nakoupit pay-per-views a podpořit ti moji tvorbu, podpořit to, co dělám a užít si nějakou zábavu a podívat se na Clash of the Star. A samozřejmě věřím, že buduješ nějaký petardy nebo se snažíš třeba zubnout, tak pokud bys nakupoval nebo nakupovala na Jimbeamu, tak nezapomeň na slevový kód MGFITMAN5, platí i na Slovensko, takže petardy, brosky. Jednoho bojovníka, kterého můžete znát z posledního gala večera, a tím je král Pablo. Tentokrát se Pablo... Kár Pablo! ...utkáš s Janem Rybkou. A další zápas, který tady dneska máme, je mezi Čonym a Krokou. To bude divočina. Lístky jsou však stále v prodeji. Tak co? Už po něm startuje Kroka. Spouštíme taky prodej pay-per-view. Na no, je důležitá zpráva, spouštíme prodej pay-per-view a vy je můžete nakoupit přes můj odkaz v popisu videa. Pojďme se posunout teda k mým dnešním hostům. Jedno... ne, co ty vole. Na Beforu. Jsi oblečený jak clown dneska, se smějí sám. Tyhle dneska budou hroty, jupí! Další bombardák, který má velký keci, který chce na silu se dostat do klece, tak tady dostal šanci. A kámo, tak Rybička je nějaký kámo. Asi by měl hodit prut na něj, ty vole. Uvidíme, jaký budeš frajer zase. Slovní zásoba ti nějak chybí, ne? To je dost. Postráráš, nejsi na TikToku, ne, sračko, co? Ty kráso, chat, jakoby. Tak vám doporučuji dokoukat dnešní Before the Clash úplně do konce, protože věřím, že tady budou hroty. Čau, já jsem Honza Rybka, jsem známý na TikToku s tím, že běhám po ulici, nejsem jako ta s***, která leží doma na gauči a dělám prostě blbosti. Co vy, vy jste taky TikTokový ale, produkt? TikTokový produkt. Vážně, ale si nazval TikTokovým produktem. Nejznámější lízač prkínek v České republice, jo, nejslavnější. A já jsem nejzrzavější lízač prkínek. Mám vás všechny v píči, jo, to říkám na rovinu, jo. No a co bych tomu řekl? Jsi začal, ty na TikToku mě tam urážel, aby se někam dostal, ty. Ten urážel, ty uráželi moji mámu, vole. Měl 1000 follow. Nejlepší je, že ten Rybka tam vyskakuje. A vůbec, Čony ho úplně ignoruje, kámo, úplně. Bávaj si bacha, bávaj si bacha, jo. S tím uklidně a nedělí. Hej, sundám drejle, bude zle, uvidíš. Sundej mo, ty zažiješ Ameriku. Poslouchejte, celá republika na to koukejte a poslouchejte. Ty koště. Ty víš, že tvoji mámu já si doby nikdy nevzal, jo? Nevzal. Ale za to, co ty tady děláš, my se uvidíme v klešiši s Dechlinou. Teď ti řeknu, proč, jak si ke mně můžeš udělat úplně nenávisti s Dechlinou. Poslouchej mi, ty koště, aby si strčil svoji matce tobě strčím, čurák. Kár Pablo řekl, že si nikdy nevzal jeho mámu do huby. A za 10 vteřin mu řekne, že strčí kár jeho mámě do huby. Nebo že on ať strčí. Do huby, tobě. Jo? Ty pi... JAJ! Oh, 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 no! Oh! Let's go! Jaký bomby! Sledujte, jak Kroka nenápadně sleduje, co se tamhle děje a úplně číhá, ne? Jak ho odnes! Děkujte, Čonio! Žiju, ty krávo, dobrý hroty, co, kámo! Co, jste letěli hoši, co? Ty bůhny skurný, co? Co? Ty hoškové! Čeho roztrhá? Červu měl normálně střih na tričku, nový design. Já jsem zajistil vůbec ten Clash dojde dokonce jako v klidu, kámo. V vodě? Co to bylo, týpek zakopne, co mu je? Tady jsi v Praze, tady nejste, vole. Sleduj, sleduj týpka, jak zakopne. V vodě? Pojď. Ty kokos. Zmrde zákeř, ty vole. Počkej v kleci, koště. Se směješ do křiktu, k***o. Počkej ty v kleci. Ty krávo. Dělej ti koupit nový tričko, dělej. Pojďte ke stolu. Mazej mi koupit nový tričko, prej. Odsedni si, šaš. To tvoje tričko za 20 korun, jo, ty vole. Potřebujem tyhle pokračovat dál. Ty potřebuji říct svůj prolog, vole. Potřebuji říct svůj prolog, ne úplně, že?
A jestli si myslíš, že se dostaneš k Milanovi, není šance. Jak není šance? Není šance, já ti tady to byl domluvený zápas. Milana tu máme, on právě přistup. Domluvený zápas. Aj, hele. Jsem tady. Jste dva? Ne, jsem tady a budu tady vždycky. Rozumíš? Tebou, tak co? Tak jo? Co? Až porazím tak jeho, tak co budeš dělat? Budu s tebou. Kámo, to tričko má přes tu hlavu strčený. Bude mít ještě víc to triko roztrhaný. Jsou rapláci, ten lesy tam vždycky uprostřed chudák. Ty jsi skončil za ty tvoje věčný keci. Ty tady chceš dělat chlapa, ty jsi přišel vytávat. Já ne, mrtko. Ty nemá triko vůbec. Mrtko. No a co mám dělat? Já tady budu se příště. Já tady budu se příště, když vyhraješ, že něco ukážeš. Se mnou. Ty ale máš dobrý beef mezi sebou. Každopádně, pokud koukáš na tohle video na YouTube, nezapomeň dorazit na kick.com/MegaFitMan, kde uvidíš tuhle reakci ještě dřív, než vyjde jako YouTubeový video. To je vaše vizitka tohle co? Tak už má pyžamo z toho, ne asi. Přesně, ještě konino smrtovat. Ty vaše pohledy, to je normálně, to se člověk musí smát, fakt. Čemu se smát? Já jsem zvědavý, jaký bude... Ale Kroka je drsnej, ty kokos. Jste frajeři v kleci. Vy jste frajeři tady, když počkej, tady máte za sebou. Počkej, a co ty děláš za frajera? Ty jsi mě na TikToku vyzval, že budeme mít spolu, že budem mít spolu spor, že budeme mít spolu zápas. A pak jsi se s ním šel fotit, ty pak na konina, přišel... Na mě nenapřahu, hej! Na mě nenapřahu, počkej, teď tady mluvím já. Krásně a pěkně čekám, kdy i ty, co sedí vedle sebe, Kroka a Rybka, budou mít spor mezi sebou. Hej, není problém. Ty jsi na něj koukal, ne úplně. Jo, sorry, kámo. Další po něm půjdeš ty. Ty kokos! Kámo, co dělám? Kolik jim je, ty vole? Kámo, tam jede breakdance! Maka maka freestyla! Kámo, ale čekuj ta ruka, jak se to zastavil přímo na granáta. Čekuj, jak jí dostane, čekuj. Prš! Hraješ na Snakesena, nebo co, ty vole? Jo no, hej, chat, to bylo fakt na Snakese, kámo, jakoby. Ale on nedělal kotrmelec, chat. Víte, co dělal? Hele. No ještě to neskončilo. Zákeřně. Ještě to neskončilo. A ještě to neskončilo. Turecký kober. Ještě bro, turecký kober. Jaký mokrý, já už tady jde, už tady. Ona brigáda na kebab. Vešte polad koberec teďko, na nebo co? Poslouchej, z tebe zůstane v ringu jenom šupina, abys to věděl. A z tebe jenom ty brejličky zůstanou. Co? Tak všechno, co tebe počkej, nechal. Počkej, přijímáš tady zápas, teď tě tady oficiálně vyzývám, hej. Teď jak chceš se mnou zápas, když teď mám zápas? Ale potom ne, potom. Asi. Kam jak se nějak to vždycky pauznu, ty, to jsou fakt magoři. Vyzýváš tady mýho tátu tady vyzýváš, tak nejdřív si dej syna, pak tátu. Klidně dva na jedno, tak to si hodně věříš, to si hodně věříš, dobrý den. To je na Pepe, jo? Cože? Počkej, on jde jako do Lesiho jde bomby, jo? Nebo co jsem učil bomby do Lesiho? Magor. Zítra bude, ty. Tady ale co ty tady chceš proti profíkovi, co ty tady chceš dokázat? Ale to si, hej, to si jako myslíš, že nás dá dva, jo? Jak jde příprava? Trénuješ s tačkou, nebo jak trénuješ? Ale trénu s tačkou, trénu ty vole, počkej, i s babičkou. Hej, tady mluvím, jo? To je druhej majster. Hej! Všichni, mě nezajímáte. Všichni tady dostanete, všichni. Zákeřně, tady to přesně vidíte. Ty to děláš taky. Zákeřně úplně, zákeřně. Koště, zákeřně se, chápeš? Já nemám se ale tam ti nikdo nepadl. Týpek jak je roztrhanej, ty vole. Já mám žízeň a chci vodu, ryba na suchu, dělejte, dejte mi vodu. Má jenom velký keci. Hej, poslouchej, velký keci, velký činy, podívej se. Tohle z toho jsou nosítka. S těma se seznám, na těch tě ponesou po zápase a tady máš dárek lékárničku. Jo. Ty krázo. Ty vozítka trošku znám, to jsou nosítka, protože... vozítka mají kolečka. Teda, vozítka. Co tady děláte reklamu? A ty co rybář? Ryba, dva rybáři, co je? A co? Jono, jakože Jono, kámo. On má pravdu, však on je ryba a on vypadá jak rybář Kroka. Klid, nech ho pravdu. Ty kokos. To na mě neplatí tady to. Hoď! Na mě to neplatí tady. Ty kráso, co to je za psycho? Chápeš? Ukaž, jak žveš. Já ti na to sem. Co to máš na tom, ty brejle, co každý to je? Hej, 4,5 tisíce, ty máš ty brejle. Co to je? Tyhle si brejle stály víc, než tam byl jsem. Jo, chtěl bys. Kámo, jak to zakřupalo. Tak počíčí prsta, nechceš opravdu na benzínce za dvojku. Čuchni. Že nemáš na benzín, nebo co? Hej, ticho tady. Já to tady budu taky dirigovat, nejenom ty. Oho! Já jsem to říkal, kámo, 10 minut zpátky. Já to říkal. Tak ty no, to budu. Dobře, to budu. Se to na kurzy. Hele, už jedou do sebe bomby. Já vám říkám, že se zbijou všichni dohromady.
Proč ho vyzývám? No. Že Bejr je můj táta. Meissner. Hej, nejdřív půjde syn a pak půjde táta. Chápeš to? A jsi takový frajer, že vyzval dva na jednoho, tak takový frajer není, to mi věř. Co? Dostane louskání ode mě. Lesy, kámo, ten úsměv. Tady kluci potřebuji trošku schladit. Hej. Já nevím, jestli se to stihli postřehnout, jo. Sledujte tady toho borce. Tady toho borce, koukejte přímo na něj. Ještě jedno jo, hlavu, že jo. Turecký koberec. Jo, jo. A ty taky. Hej, nedělej to rukou, nedělej. Tady jsme v Praze. Tady nejste nějaký Sokolov, nějaký ten váš západ, nebo co tady to melete. Chápe to? Tady jsem já. Chápe to? Tady jsem já. Chápe to, chápe. Chápe to. Chápe. Ty vole, dal mu jí, hele, nakonec. Bude posun to. V rámci vašeho zápasu v Kolešti nějaká sázka, co by musel potom případně pro herce splnit? To by bylo dobrý, ale kdyby se vsadili, no. Dá mi celou moji vejplatu. Celou vejplatu jeho, chci, ke mně. A když prohraješ ty? Si vyber. Celý tvůj provident mi dáváš. Ty provident, co máš tady. OK, já do toho jdu, prohraju a dám ti to, OK? Jo. Moje prachy ti dám. OK, tak všechny. Jo. Dost kámo, snad ne, ne. O, jako zajímalo by mě, jestli to fakt dodržej. Zase mámu, zase mámu. Buď sticha, vůbec nemluv máma, když já mluvím o svojí mámě. Vůbec. Co děláš, ty zmrt. Mu to prostě sebrá. Chci píče napět. Ještě jedno, tady máš splávek. Ale poslouchej, vy tady máš plavek. Ty tady piješ po něm. Děláte si srandu, vy m***ky zkušený. Vy si furt nedáte pokoj? Hej. Jo. Se napil po mně. Si nedáte pokoj, vy zmrzí. Jo, tady máš. Si nedáš pokoj. Tady máš, ty dostal se nedáš pokoj. Ty v***e, kamová, cože? Dělá to koště spradlavý. Ty už mě je, hej, ty už mě je. Fakt? Tak co jim je? To jsou magoři totální, jakoby. Vidíš na to ještě. Ještě já to vidím. Roztáhni oči, hej. Kámo, proč dole si ho? Proč? Co? Já se tak na tebe těším. Fakt, ať už je 27. Už každému z vás poslední otázku poproží, aby umístila telefonní číslo na pásek. To je masakr. Dostaneš ty prdere zálec. Oni jsou normálně jak děti ve školce. On tam Lesy něco říká a ty dva se hrotěj. Snek za ní rodina, ale znám ho už tak 5 let. Bojí se, bereme se tak jako. Bojí se. Ty jsi obyčejný, tady jenom mluví. Čekujte to, oni jedou furt. Kroko, poslední otázka na tebe, jak to teda bylo s těmi brýly? Co budeš dělat potom? Jak to bylo s brýlema, jo? Tak já vám to řeknu na rovinu, jo. Přišel jsem v mých versáčích brýlích napadnout tady toho do klece, jo. OK, letěli salto, dali beka, jo. Našel je pak ten, jak se jmenuje, ten kid Ivan, nebo jak se jmenuje on, jo. Pilník. No, tak je našel a pak je dal Snakesovi, ta jo, jsou stejný straky jako tady ty dvě, jo. No tak tím pádem, já jsem to vyřešil tak, jsem dal duel s ním, tady s tím, jo, na tý tiskovce a tam jsem to vyhrál já, takže brýle by musel vrátit, versáče brýle jsou zpátky tam, kde mají být na mý hlavě. No, pochraný, posraný a máš na sobě, no. No, ty šašku určitě. Lízal jsem je, tak, je, no tady říkáš jen tak halabala. Jsem na ně. Jo, to si fakt myslíš. To fakt jako máš rád, jo. A máš to rád takhle. Máš to rád. Kam oni si jedou mezi sebou prostě. Oni normálně tam, normálně ty ten jde tady, ten jde tamhle. A vidím 20. Ty poslouchej, ty mu pořádně rozmat držku z. Tak. Prácho, já jsem v klidu. Jo, no, takový blbeček tě nemůže sundat, koukej co dělá. Kdo se toho má bát? Bojíme se toho. Dostaneš jak pes. Ty jsi král TikToku, zastav to. Řekni, jak to bylo na benzíně, řekni to. Se bál? Jo, poslouchej to. Ej, lidi, já to říkám na rovinu, já tady varuju celý duplej. Tady to bude lítat. Tady rybka. Počkej, já do toho nebudu pít svojí mámu. Ne, já bych chtěl vidět, jak to je s tím klešem. Jestli já jsem se někam prokouřil, nebo jestli mě vzal kleš proto, že jsem udělal zajímavý gesto, já to chci vědět. Ale já do toho plíst svoji mámu nebudu, já. Jaký zajímavý gesto, to mě zajímá, hej, to mě zajímá. Ahoj, ahoj, tady Randis, tak chtěl bych pozdravit všechny diváky, tebe to máš. Randis, jo. Rybko, ty měl bys mít nějakou úctu a pokoru k soupeři, ty vole. Počkej, tohle je strašný, co tam předvádíš. Počkej, a ty... Tohle od klubu, ať ho můžu vychovat, na Bouráka se vrátíte, tento stejně dva týdny před zápasem se zruší, takže let's go, v letě. Počkej, Randis, ale když ti někdo řekne, aby ti umřela máma na rakovinu, kterou má, tak... A drž hubu, ty zase drž máma. Hubu! Nevymýšlej si z takhle to je? Nevymýšlej si ty p***le,
ne. Nevymýšlej si, koště. To jedno, co tam mezi sebou. A on furt jenom máma. Jako není to jedno, jestli jeho mamka má rakovinu a on prostě Pablo řek, ať mu máma umře na rakovinu. Kámo, tak to je extrém, jakoby. To je extrém. On se tady furt osoče za mámu, jenom furt Randy, máma. Tady ten člověk nebude potřebovat žádnou úctu. Ty krávo. Já to říkám, rezaví lidi jsou prostě vody jak živá a zákeřní rezaví lidi jsou zákeřní lidi, já to říkám. Jo, Randy, hele, určitě do toho půjdu v létě. Aspoň budu mít pořádnej potenciál. Pořádnej čerák. Drž hubu, mrdo. Já se z nich fakt posl***, jakoby. Tak jo, budu ready, počítám s tím. Okej. Okay. Extrém. Chtěl bych se zeptat Kčonyho, jak si představuje průběh zápasu s panem Krokou. Hele, já ti to řeknu tak, já tě odpoju na dva kola. No to típnul, ty v***e. Ale on to myslel třeba normálně. Poznají. On to možná byl tvůj fanoušek. No, já říkám, že nebudu ani taktiky. Jsem Franky, jsem z Orlové a mám dotaz na Kroku. To tak povědej. Já bych se chtěl zeptat, proč kouří kliku na živém vysílání? Ty b***. Hele, jakoby, já mám pocit, že už nebude Bejr jedinej, koho budou tam mít v kazajce. Já tady s tím nebudu sedět, hele, vůbec. Ne, si sednou. A jdu pryč. Neboj, Čony, potady jsem já, neboj se, bráško. Dobře, máme tě na drátě pořád, ty jsi chtěl něco vzkázat Krokovi, tak on ti možná uslyší, tak pokračuj. Já bych funtěl jenom říct, ať si nehraje na univerzálního vojáka a chová se jak normální člověk, protože to, co lidi vidí na TikToku nebo na Instagramu... Zrdech, aby si pošel. Tony, pojď za náma, dáme si stare down a... Ty stare down, já jsem strašně zvědavý, co to bude za stare down, jakoby, to bude extrém. A mu dělat nic nebudu, ještě zápas nebude. Kusy, pojďte na váš stare down. On je zase škrám. Ty vole. Dobrý. Jako mohlo to být nepříjemný, tady to strčení. Můžete na bok. To jsem z toho čekal, ty koště. Můžete na bok. A druhý stare down, Jan Rybka. Ty vole. Už jenom vidím, jak jdou k sobě, no. A Pablo. Ty kokos! A co? Huča, huča! Ty kokos! Víš toho vás, ta forma bude na tebe. Skibidi dope, Randy. Skibidi dope, Randy. Na rovinu a úplně v pohodě vám říkám, že tohle byl šíleně brutální Before the Clash. Děkuju, že jste dokoukali až do konce, děkuju, že chodíte na moje streamy a budu moc rád, když nakoupíte pay-per-view na Clash of the Stars přes můj odkaz, který najdete v popisu videa, moc si toho vážím, děkuju moc. Nezapomeňte, že pod kódem MGFITMAN5 máte slevu a Jim Beam 5%.